David? Zdár! Já vás vítám u Amnézie White Knight, což je modifikace, která kompletně předělává celou amnížu. No, kompletně, jako pár věcí tam bude z původní amníži, ale například místo lucerny budeme mít baterku a tak podobně. Je to takové zmodernizované. Každopádně podíváme se do nemocnice, jakožto psychicky nemocný David. A abych pravdu řekla, říkám, nehrála jsem to, ale viděla jsem desítky letsplayů, což ovšem neznamená, že se z toho něco budu pamatovat. Jako jasně, asi jo, něco jo, asi ten začátek nejvíc bych řekla. Jak vidíte, hru mám v češtině, takže kdyby měl zájem o českou verzi a vůbec modifikaci celkově, tak samozřejmě odkazy máte v popisku. Já se podívám, nastavení tady asi není moc co řešit. Řekla, možná se podíváme, možná zvýším trošku světlost, ať to vidíte na tom YouTube pěkně. To by snad mohlo stačit, teď to vypadá moc světle, ale ono to stmavuje. Tak jo, dáme si nové sezení, což zní velice optimisticky. I will. Don't worry. I haven't forgotten it. Forgot what? Our anniversary. I know you didn't. Okay, see you later then. Dobře, měli jsme ženu. Tak. Time for you to go out, Grace. Jinak bohužel nemám český dubbing, ale vím, že existuje, ale nemůžu ho teď za boha někde najít, takže to budeme mít asi v originále. Podle mě titulky budou stačit. Stejně bych do toho zaskecela, že jo? It's been three fajn, máme tu years. 3 roky. A 3 roky od čeho? Asi jsou spolu už 3 roky, jo, mají to výročí, jasně. Jinak teda nevím, jak se s váma budu loučit a přivítávat, protože nemám čím sledovat čas. Protože jak si mobil právě používám na snímání sebe a na snímání obrazu mám střihovou kartu, takže jsem se to dala do full screenu a nemůžu se dívat na hodiny. Jasně, dalo by se to potom vyeditovat. Ježišmarja. Vyeditovat tak, abyste to neviděli, že to mám v okně, ale mně se to pak seká a prostě s tím velký boj a tak všechno a vůbec si myslím, že ta kvalita potom bude lepší. Fajn, jsme v kleci, viděli jsme tam vyset různé potvůrky, jinak a mimochodem White Knight má naprosto úžasný soundtrack, aspoň já bych řekla, že je úžasný. Ano. Ježíš Maria. Do čeho jsem se to zaspustila? Půjdeme po krvavých stopách. Mm-hmm. No běž, nechceš trošičku zrychlit. Davide. Oh. Byl tam mimozemšťan. Nám, já jsme tady. Tohle z toho, myslím, tuším použijem jako miniaturu. Co je, zjistil jsi, že jsi v nemocnici? Mně se to taky nelíbí, obzvlášť tady ty popraskané zdi a ten špinavý strop a tak všechno. Joj. Mhm.
Budeme se přepínat do takzvaného Otherworld, jak můžete znát třeba ze Silent Hillu, tak tady taky obzvlášť zabrousíme do vedlejšího světa plného šachet a větráčků a podobně. Oh, fuck. Dobře, otevírají se nám dveře. Jakmile jsem vstal, byl jsem ani nevím kde, ale bylo mi to povědomé, cítil jsem se, jako bych to už někdy byl, ale nemůžu si na nic o tom vzpomenout. Nejhorší je, že si ani nevzpomenu, kdo vlastně jsem. Je to, jako bych žil v kliše Noční můře, kterou jsem nestihla dočíst, protože neumím číst. Fajn, jsme na posteli. Probouzíme se na našem pokoji, nebo spíš v naší cele, protože tam máme mříže. Nepěkné mříže, nebo mřížové dveře, jo, mříže jsou tam taky. Prober se. Tak. Jak vidíte, máme to plechové skřínky, postele, které v normální amnéži vidět nejsou, možná ta židle tam je akorát. Máme tu papírek. Poznámka pro tebe. Nic si nepamatuješ, že, Davide? Aha, sadím se, že ne. Oni tě nenechají si vzpomenout, ale prosím, Davide, musíš mi pomoct. Pro jednou v životě mysli na mě. Chci, aby ses odsud dostal, avšak nemůžu ti slíbit, že nebudeš mít zase noční můry. Poslední věc. Pozor na to, čemu nebo komu budeš věřit. Dík moc, ty jo, za pouzbudivé zprávy, proč jsme tak malí? Protože jsme skrčení. Fajn, otevřela se nám cela. OK. Oh, já tam nechci jít. Či tam nic není, já tam nejdu do tmy. David? Ani omyl. Oh, fuck. Co to je? Řekla bych, že je naše první sezení, ano. Na nic. Where am I? Who are you? Oh, David. Have you forgotten again? I'm your doctor. Dr. Sophia. Na doktorku máš moc mladý hlas, nevěřím ti. A mental one. Do you remember now? Ne. Don't worry, David. It's not unexpected to forget things in your condition. And that's why I'm here. To help you. Are you ready for our session today, David? Ne, však si nic nepamatuju. Because you are a criminal patient, David. What? I'm not a criminal. Asi jo, když to si. I'm here to help you. I am here to heal your mind. Vylečila mysl. To zní bláhově. No dobře. Tak to byla buď nějaká vzpomínka, nebo no, nějaký flashbackík pravděpodobně. Haló, je tam někdo? Je tady papírek. Dobrý den, pane papírku. Proč mě nikdo nenechá žít v mém vlastním světě? Žárlí na mě? Nebo jsem pro společnost nebezpečný? Chápu, že se mě rodina a přátelé snaží vyléčit, ale proč bych se měl vrátit k životu plnému bídy? Bojím se, že mě donutí vše zapomenout. Myslel jsem, že se mě doktoři snaží pomoct. No, ne vždycky se ti doktoři budou snažit pomoct. To si děti pamatujte. Dobře, tady to bliká. Je tam pán prťavý mimozemšťan. Ano, přesně ten. To vyžijou, půjdu do sprch. To z uhod, tyjo. To vážně. Haló. Tady to vypadá na mrtvolku už. Máte to trošku... Já jsem si ho všimla, neboj. Že by další vzpomínka? Možná jsme fakt kriminálník. Do prdele. Cípni. Ježiši, co to je? Na tohle si vážně nepamatuju. Dík moc, tyjo, no. Ah, bože. Tady to předpokladem otevřít nejde, viď? Jasně, že ne? Dobře.
Tady za pánem můžem jít? Nemůžem, to je škoda. Fajn, půjdem do těch sprch teda. Úžasných. Zase se to... Ono se to stejně zavře, viď? No, teď už to nejde otevřít, takže... Výborné. Dobře. Taky dobrý, no jo, tak se osprchujeme v krvi, proč ne? Můžeme to nějak zastavit? Je to zasekle. Jo, počkej, já zaznám teďka na kterou stranu? Dobrý. Jo. Tohle budem chtít otevřít a to otevřem nějak pomocí správné kombinace sprch nebo tak něco. Možná je máme uzavřít všechny, já teď právě nevím. A zaseklé. Tady je to olezlé. Furt nic. Dobře. A, už. Díky. Jste urvali trubku, jste normální. Co když je to velice důležitá součást něčeho? Prč s tím. No jo, ale... Tam nemám jak vylézt. Možná ještě se nám bude... Já nevím. Možná mám tohle pustit, aby nám hodili žebřík. No tak tady fakt asi ne. Je to zaseklé. Opravdu? Tak pustíme sprchu tady. To bude super. Já koukám, že mi trošku padají FPSka, tak teď nevím, čím to je, jestli. Tím, že to mám ve fullscreenu, nebo... Nebo tím, že je to mapa s vlastníma texturama a tak podobně. No dobře, tak prostě vyzkoušíme všechny kohoutky, protože... Nevím, co s tím. Myslím, že to je zaseklé. Ne, prostě to nejde. Haló, pane. Já bych chtěla jít ven. Nemáme něco v umyvadle? A, tady je klíč. Jo, super. Teď nám hodili ten žebřík. Můžeme po něm vylézt, prosím. Můžeme. To je dobrá zpráva. A tohle už není dobrá zpráva. Tady se mi nelíbí ani omylem. Vidíte, a já jsem, ještě jsem zvedla gamu a stejně vidíme prd na těch tmavých místech, takže... Jo, tady to budeme muset posunout, aby jsme potom mohli přelézt. Ale ne tohle přesně, tady tuhle chci. Jo, ono to nejde. Už to jde, to je zvláštní, viď? Tak. Dostali jsme se tam, s kam jsme přišli. X minut úplně zbytečných, ale ne. Má to prostě úžasnou atmosféru, mi se to velice líbí. Ten klíč by mohl být teda od tady mám. Jasně. Otevři. Otevři, no tak. Tak, co pak tu máme? Pár šplíčků. Okej, tady nic není. Morfium. Morfium na léčení, dobře. Budeme fetovat morfium. Mimochodem tady ty matrace se celkem dost pěkně bugují. Občas se stávalo, že když jste s ní hodně mávali, tak se mnohonásobně zvětšila. Šlo ní sice procházet, ale viděli jste úplný prd. Díky tomu. No, jasně. Ta židle prostě nejde odsunout. Oni ji tady museli dát jenom, aby jsme se točili na ní, viď? Pojď sem, tak. Nic, nic. Hovno. A papírek. Pacient stále občas ztrácí části své paměti. Zvláště tu po té události. U tohoto případu to není neočekávané. Nicméně, stále vykazuje schopnosti získání a zachování nových a je možné, že si pamatuje vše, co se stalo. Nepamatujeme si ani prd. Pacientův pokrok by měl být pozorně sledován a když bude třeba, tak by měl být i hned uzamčen. Tak dík, tyjo. Teda, myslím, že mluví o nás, nevím. Pěkný creepy obrázek, tyjo, do psychiatrické léčebny. Jste nemohli zvolit líp, kdo vám to designoval, já? A židle. Tak jo. Aha, tohle můžeme odsunovat. A je pod tím něco? Je pod tím úplný prd. Já už vidím, jak tady někde prošvihnu klíč důležitý. O, pane doktore, je vám dobře? Pane doktore?
Oh. Ne, že by... Klíč od sekce? OK. Ty vole. Pěkně vám to lítají židle. Doufám, že to byly jedny z našich halucinací. To by se hodilo. Tuším, že... To bude od tady má, doufám. Jo, tak tohle máme celkem dost rychle za sebou. Kam se přesouváme? Nevíme kam. Tak tam prostě půjdeme. Zbudit se v nemocnici bez ponětí, kdo jsem. Čemu mám věřit? Nebo komu? Jsem opravdu kriminálník, vrah? Tomu nevěřím. Zatím to ale nemohu úplně zamítnout. Musím si vzpomenout, kdo jsem byl. Musím si vzpomenout, co se stalo. Musím si vzpomenout, jestli něco. Zajímavá hudba. Neblikej. Žež díky, tyjo, tak teď nevidím ani prd. A místo křesadel tu máme žárovky, co se mi taky velice líbí. A máme tu takovéhle super krabičky. V nich by měly být ty žárovky, ale vidím, že tady žádná konci už není. Tohle je s těma zvukama. Rukama to neotevřu a ani nemám žádný klíč. Já vím, že nemáš žádný klíč, chlape. Neboj, mi nějaký najdem, možná někdy. Tak, fajn. Nelíbí se mi tu. To víš, jo. Oh, papírek. Utíkej, než tě chytnou a nikdy se nedívej zpět. Vy jste dobří, tyjo. To zasekle, to je blbý. A ne, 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 ne. Utíkej, ty idioté. Dělej, dělej. Oh, fuj. Dobrý, se to rozpadlo, tak fajn. Tak já myslím, že v pohodě. A tady se to taky zavolilo, ale tady můžeme projít, to je fajn. Tady jsou dveře, ale předpokládám, že jsou zamčené. Jasně, že jsou zamčené. No, není to super. Tak dobře, tak půjdeme zpátky. Pan potvorák už by tu být neměl. Počkej, na to budeme potřebovat kámen asi. Vem kámen. Kámen zde. Tak, výborně. Páčidlo. Máme páčidílko. A půjdeme vypáčit dveře. Doufám, že to nepatří od těch nahoru. Myslím, že spíš tady dole by měl být klíč k těm dveřím, co jsou nahoře, ale nevím. Pan se vypařil asi, co? Jo. Zajímavá hudba, jo. No pojď, pojď, prosím tě. No jo. Ale máme páčidlo. Tak. Až ho chytnu, tak si to otevřem. Hej. Hej. Aha, už to je, dobře. Ten zvuk teda nebyl moc přesvědčivý. Ježíš Maria. Já jen doufám, že tohle jsme neudělali my. No dobře. Vzal si klíč od schodu. Dobře, budem věřit, že to jsou spíš klíče od dveří, ne od schodu. A otevřem si nahoře ty dveře. Proč si tam, než se dobelháme? Tak jo. A, páčidlo nám zůstalo. To se moc často neděje. Oh, jsme zase v posteli. Of. Nedívej se do světla, kruci, budeš mít záchvat. Je to tady, já jsem mu to říkala. Dobře. Zajímavé herecké výkony. Ne, jako celkem dobré. O, jsme tady. Prosím.
Nic... Aha. Ajeje. Vzpomeň si, jak jsi vše zapomněl. Vzpomeň si, kdo jsi. Musíš se víc snažit, Davide. Nebo všichni zahyneme. A vidíš, vezmem si jednu. Jednu krabičku. Ty dveře nebudu zkoušet, to bych se zbláznila. A jo. A toto máme jak stihnout tam jít. Pocen, prosím. Dobrý. Pojď, krabičko, půjdeš se mnou furt, jo? Prvná krabička. Oh, fuck. Počkej, já beru tu krabicu, nech mě ženská. Nechci otevřít oči ani nic. Pravděpodobně jsme teď v hypnoze a tohle jsou naše halucinace nebo tak něco. Ano, já vím, na co je ta krabice, kruci. Počkej. Poličku, počkej, dej mi to. Dobrý. Skrč se, prosím tě, debile. Off. Tož ale zavřete to. No. Jsem se bála, že to bude jak v Cry of Fear. Oh, ne. Ne, já nechci skákat po nábytku. Víte, jak dopadá můj... Když já skáču? Přesně takhle to dopadá. Aspoň, že nám dali checkpoint tady. Vyskoč, vole, počkej, víš, třeba si půjdu pro tu krabicu. A nebo ne, nechci se mi... Prostě, pojď. Hop, dobrý. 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 Hop, papa. Ty šuplíky se tam hýbou. Kruci, dobrý. Já tak nesnáším skákání. Kam teď mám jako skočit? Na tu matraci. Dobrý. Fuj. Uf. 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 Dobře. Mám na jazyku hořkou chuť. Cítím bolest v mém spánku. Má mysl si nevzpomínám, ale mé tělo ano. Udělal jsem něco, čím bych si to zasloužil? To je otázka, na kterou bych měl odpovědět. Na to si musím vzpomenout. No, nevím. Nevím, nevím, jestli si vzpomenem. A nevím teda, co jsme absolutně provedli, protože už si to moc nepamatuju, tu hru. A, optimistická hudba. Takhle by se mi to líbilo pořád. Takhle to můžete nechat. Stavej. Jsme za těma dveřmi? Za těmi dveřmi teprve? Stavej, chlape. Dobrý? To jsme ještě furt tady. A. Dobrý. Nemůžem použít automat? To je smutné. A kruci, proč je to tak škubé? Klíč od izolovaným pacientům. Jo, k těm přesně chceme jít, hele, k pacientům. Proč ne? Mně stačí to pomyšlení, že jsme sami pacientem. A jsme pod kompletní generálkou. Všechen starý nábytek a věci budou nahrazeny. Doktor S, nebo doktorko S, pravděpodobně se jedná o tu Sofii. A jo, jasně. Je v jejich požadavcích velice přísná. Dobře. Nemám na mysli to, že se ty staré, strochnivělé dveře a dřevěné bedny vymění za silné kovové. Už mě ty štěnice unavují. Co ale nemůžu pochopit je, že když stavěli elektrickou bránu do oddělení izolovaných pacientů, proč po mně chtěli, abych hlídal, ať je brána pořád zavřená? Něco tam provádějí. Dělají na nás pokusy nebo něco takového. A my jsme taky pokusný králík a všechno nám to jenom sugerovali. Já zkusím něco udělat s těma FPS-kama, takže moment. Jo. Zasni, vole.